Strana 5, plný čtverec, cvičení 3. Přečteme si zadání. Prohlížej a napiš. Prohlížím, aha, číselné osy, číselné osy, a na nich poskakují žáby, tak jdeme poskakovat s nimi. Zelená žába po nečku naskákala 1, 2, 3, 4, 5 skoků. Je tady ale odčítání bez, čili nebudeme pokračovat nahoře jako u sčítání, ale budeme se vracet, jako když škrtáme. Takže o kolik se vrátila ta modrá žába? Jeden, dva, tři, čtyři. Ta se vrátila o čtyři. No a než se dostaneme zpátky na začátek, kolik zůstalo na červenou žábu, kolik z skoků? Jenom tenhle ten jeden. Takže 5 bez 4 rovná se 1. Nebo také můžeme říct 5 minus 4 rovná se 1. Podíváme se na druhý řádek. Zelená žába naskákala 1, 2, 3, 4, 5. Napíšeme to. Modrá se vracela. O kolik se vrátila? Vrátila se o 3. 5 bez 3 rovná se a kolik zůstalo na červenou, aby doskákala na začátek? Ještě dva. Takže jsme si ukázali, jak na číselné ose můžeme ukazovat odčítání pomocí žabých závodů.